Minulý pátek začaly zimní olympijské hry nejen v Jižní Koreji, ale symbolicky i v Mostě. Na kluzišti vedle budovy magistrátu se v několika sportovních disciplínách setkali žáci základních škol v Mostě pod názvem Přivítání zimních olympijských her. Akce je určená pro děti do 15 let, s tím, že máme připravené tři sportovní disciplíny. Tu první disciplínu je krasobruslení, další disciplínou je v podstatě rychobruslení na tomto sice v malém prostoru a věřím, že děti budou zápolit o to více. A poslední disciplínou je střelba, čili nájezdy na bránu. My se chceme připojit k tomu trendu zahájení olympijských her, který před maličkou chvíli skončilo v televizi. Symbolicky do toho chceme zapojit naší mládež, aby si uvědomili tak, že ty olympijské hry tady jsou. Po zahájení, kterého se spolu s ředitelem sportovní haly zúčastnilo vedení města, se na ledové ploše představili mostečtí krasobruslaři. Pak se závodilo v rychlosti i v samostatných hokejových nájezdech. Přivítání olympijských her rozhodně nechce konkurovat olympijským parkům tak, jak je známe například z Prahy. V těch ostatních městech jsou samozřejmě tyhle akce trošku většího rozsahu, ale my jsme chtěli využít, že letos je tady poprvé kluziště a spojení s olympijskými hrami se nám zdálo velmi vhodné. Shodou okolností se ve stejný den objevil na sportovních hrách 7. základní školy na ledě zimního stadionu olympijský vítěz z Nagana, hokejista Robert Reichl. Přestože žádné z dětí na stadionu v době jeho největšího úspěchu nebylo na světě, připravili mu velké ovace. Tak je to něco neskutečného. Určitě viděli nějaký přenosy z Nagana. Teď to běželo hodně na ČT Sportu. Robert Reichl při pohledu na mladé hokejisty zavzpomínal na své začátky. V Litvínově se hrála extraliga, takže i z toho důvodu jsem chtěl dělat tenhle sport a že někdy vyhraju olympijské hry, to vůbec v tu dobu mě vůbec nenapadlo. Od vedení školy pak bývalý olympionik dostal kopii tehdejší zlaté olympijské medaile. Je nádherná, je z perníku a strašně si to cením, že něco takového pro mě udělali. Sníte ji? Asi ne. Tak, co se vám daří?